aby dva kluci, držíte se za ruku, nemusíte si ničím obávat. Co mi říkáte? Pomáhat doma. A s čím? A se vším. A ti nepotřebuje pomoct, se vším. No, mám tam příšelství. Tatínek ne, jo, spíš mám jim. A co ty? Jako mám se vrátky. Ty spáhá na úplně, musím si tady doma mít dobře. Maminka tam vyloženě může sedět a koukat, co se doma nejde. Tak pojďte, kluci, zaslužíte si určitě odměnu. Prosím. Tak, další hrdina, pojď nám, na No, já bych se chtěla na škole v angličtině, a já pomáhám doma, a já si pojďám na angličtině. No, a je to potřeba? Dneska ta angličtina nic moc? Nedomluvil bych se, jo? Začáme. Dobře, tak příští rok to vyzkoušíme, jo? Tak pojď si jít dál. Tak co ty? Půjde v pokojičku. A ty tam máš dneska nepořádek? Jo. Tak, takže zveme všechny návštěvy tvého pokojičku, kterou bude uklízeno. Jo, no paráda, tak jo, pojď si. Takže zveme, prosím, a co ty? Thank you.
mami ti něco dál, jako ti věci, nebude to. Tak na tím předejte. Pánu pověřný. A co ty, povídejte. V angličtině. No počkej, tak ta angličtina je tak důležitá, tady je lepší, ne? Jsi nějaký úřední jazyk, jo? Já jsem tady dlouho nebyl, takže možná se mi to změnilo od minulosti. Takže se vůbec učit, aby jsem dovolil, pokážu. Dobře, tak si učit.